právě získali permanentní poškození sluchu. Kapela My Bloody Valentine hrála v 90. letech koncerty tak nahlas, že často převyšovali úroveň 120 decibelů. Což je hlasitost startujícího letadla. Koncert trval přes hodinu, takže kdo neměl ochranu, odnesl si permanentní poškození sluchu. Díky komerčnímu úspěchu s deskou Loveless vyrazili na světové turné. Kapelu skrz jejich vysokou hlasitost odmítali zvukaři zvučit. Někteří diváci odcházeli ze sálu, jiným se to líbilo. Právě na toto turné přicházela spousta lidí zažít transcendální zkušenost z vysoké hlasitosti. Pořadatelé sice rozdávali špunty do uší, ale vysoká hlasitost stejně rozvibrovala celé tělo. Nejbrutálnější část koncertu byla takzvaná Holocaust section. Zazněla během skladby You Made Me Realize a měla kolem 20 minut. Jednalo se o zvukovou stěnu z nepřetržité zpětné vazby v maximální hlasitosti. Účastníci koncertu to ještě nevěděli, ale